Jsi pro mě jako droga. A ta dívka. Co jsi na mě závislý? No říká ne, ale píchl bych si. Ale tady se postavíte výši a ta jedna říká té druhé ty. Já jsem slyšela, že jsi včera milovala s netopírem. A ta druhá jí na to říká, mám, mi říkal, že byl pilot. Ale to bylo s tou podprsenkou? No když si sem dáš podprsenku, uvidíš, jak se ti krásně vypne pleť. Paní Eva Pilarová! Tak jsem zkoušela francouzštinu, ta vyšla nejlépe. La la France za kuli a on vyklik. Taky jsem zkoušela němčinu. Dich liebe dich, máš moc sedlich, natrlich, já. Třeba 70 let, to byste tomu nevěřili. A teď já jim ta jedna kamoška říká, to bude, ahoj, ona čau. Ona to si taká smutná, ona říká, ale ani mi nemluv. Jsem byla u doktora na kontrole a mě vyhodil, že jsem sprosta. Ona říká, jak sprosta, co jsi udělala, jak tě vyhodil. No jsem byla na té kontrole a pak jsem mu na konci kontroly řekla, že bych chtěla mas na pitku, tak mě vyhodil, že jsem sprosta. Ona říká, tak ty jsi normální, ten náš voďák už je starší člověk, tak na něho musíš jako jemněji trošičku. No jak mu to mám říct? No tak mu řekl, že chci mastičku na přirození, ne? A víš to příště, jak tam budeš, tak mají pro mě. A ona říká, dobře, tak tam za 14 dnů šla a po kontrole říká, pane doktore, prosím vás, mohl byste nějakou mi napsat mastičku na přirození? A říká, no vidíte, jak to hezky umíte říct, když chcete, to víš, že vám, to víte, že vám napíšu. A kolik toho chcete? Ona říká, já nevím, asi tak na dvě piče. Učíme hlavy z toho, jak skládáme mozaiku. Učíme hlavy, které přede mnou a chodí za mnou. Která bych je řekla, ten první mě dostal na kolena, jak ten vnuk přiběhne za svým dědou a říká, dědo, můžeš mi říct, kdyby zmizela ta krabička s tím bílým práškem? A děda říká, hele, vykašli se na krabičku s bílým práškem, ty ale všiml jsi z toho červeného draka v kuchyni? Yes.